já vás co nejsrdečněji vítám tady v obci Ježovy při slavnostním otevření tady toho nádherného sportovního hřiště. Já vám řeknu, co ještě tady vlastně všechno uvidíte a uslyšíte. Jak jste se mohli všimnout na plakátech, tak vám tady hraje k příjemnému poslechu skupina Skalanka. Teďko vlastně udělám takový mini rozhovor s panem starostou obce Ježovy. Při této příležitosti jsem ještě zjistila od pana starosty, to vám musím říct, ale vy to určitě všichni víte, že v roce 1910 se Ježovy jmenovali Ježov, ten je teďko na Moravě, a vlastně poté v nějakém roce 1911 už se to jmenovalo Ježovy. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne. A já bych vám položila otázku, jak to vlastně všechno vzniklo, takovýhle nádherný fotbalový stadion, to by vám leckdo mohl závidět. No takže v roce 1999 se rozhodlo, že v obci Ježovy se vybuduje sportovní areál. Během roku 1999 se vykoupily pozemky od soukromých vlastníků a koncem roku 2000 se požádalo o vydání stavebního povolení. Vlastní stavební práce začaly v únoru roku 2001. Koncem června 2001 byl dokončen asfaltový tenisový kurt a antukový volejbalový kurt. Byla připravena plocha, tady ta hlavní plocha fotbalového hřiště prosetí trávou. Bohužel, myslím, že to bylo 6. července před Klatovskou poutí, přihnala se velká průtrž račen a druhý den prostě tady ta plocha, ty svahy, bylo to k pláči. Stovky tun zeminy byly splaveny a zase začala, dá se říct, taková mravenčí sisyfovská práce. Obnovilo se to a koncem srpna byl trávník osek. V minulém roce začalo plocení toho areálu a myslím, že to bylo v červenci loňského roku, se začalo s výstavbou tady toho sociálního zařízení. Bylo dokončeno v letošním roce, zhruba je tak 3 týdny, měsíc, bylo dokončeno i parkoviště a ostatní okolní úpravy, včetně čistírny odpadních vod. Kolik vlastně financí celková výstavba sportovního areálu obce Ježovy stála a kdo to financoval? Takhle, vyšlo to víc, než se teda za začátku předpokládalo. Celkové náklady k dnešnímu dni činí 4,2 miliony korun. Z toho v roce 2001 v první etapě výstavby obec obdržela 1 milion dotace, z toho 700 000 korun z programu obnovy venkova od Ministerstva pro místní rozvoj a 300 000 z programu FARE Evropské unie. Žádali jsme o dotaci i na druhou etapu výstavby v roce 2002, bohužel jsme neuspěli, trochu mě to mrzí, poněvadž komise, které o to rozhodují, neberou jako úvahu, že když je nějaká stavba dokončena, tak by se teda zahájena, tak by se měla i dokončit a nedostali jsme bohužel nic, tak jsme to museli řešit prostě způsobem, tak jak jsme to vyřešili. I v letošním roce, teda ještě v lednu, jsme žádali o dotaci Krajský úřad v Plzni, o dotaci tady na to parkoviště. Bohužel jsme opět neuspěli, takže při kolaudaci, která proběhla včera, zjistil stavební úřad jednu závodu oproti projektu, že tady to parkoviště nemá živičný povrch. No prostě není tady, nebude možný ani příští rok, pač obec momentálně na to nemá, ale není to na závodu provozování tady toho sportovního areálu. Stejně to chce potlesk, to, co jste tady všechno vybudovali, takže opravdu jsme kam před váma. Je to skvělý. Já bych samozřejmě děkuju za rozhovor, pane starosta. Aha, takže pan starosta ještě něco dodá. Jaké firmy se vlastně spolu podílely a sponzorovali tady tu nádheru. Takže vemte si papírek, otevřeme to a budeme číst skoro jako na miskách, že jo? Takže ono těch firm je vícero, takže abych někoho neopomněl, tak vám to přečtu, nebo vemu to z papíru. Takže hlavním dodavatel stavby, která to v podstatě zastřešovala, byla stavební firma Emanuel Frančík Ústaleč. Myslím si, že provedli kvalitní práce, v jejich teda pýchou je hlavně tady to sociální zařízení,
který, když tady byli zhruba před měsícem na střelbách Němci a vzal jsem se jim to ukázat, tak říkali super Arbeit. K tomu asi není celkem slov. Další takovou stavbou, teda firmou, která tady si myslím odvedla pěknou práci, je tady před námi to fotbalové hřiště, dělala to firma Agrostav Vršovský tým. Myslím, že to celkem nemá chyb. Další firmy, které tu dělala, odvedly stejně, dá se říct, kvalitní práci. Byl pan Němeček, Horušany, který prováděl vodoinstalaterské a kanalizační práce. Pak krov a střechu, tady na ten sociální pan Krejčíř, Srby Umyclova. Elektriku a elektrické rozvody, pan Bača, firma Elektrobača Klatovy. Zemní práce, a to bych chtěl taky zvlášť pochválit, prováděla firma pan Flax, Bolešiny u Klatov, včetně drenáží tady na tom fotbalovém hřišti. Oplocení tady ty sítě, co vidíte, ty textilní, prováděla firma Nife, pana Hýbla z Plzně. A tady ten plot okolo pan Vondráček z Plzně. Jinak ještě tenisové hřiště a volejbalový kurt dělala firma Silnice Klatovy, zaštitoval to pan náměstek Švéc. Vrty, ty vodní zdroje, firma Vodovrty, Veselí, Mariánské Lázně. To je asi tak v podstatě všechny firmy, které se tu podívají. Ještě jsem zapomněl na jednu zámečnické práce, které tu byly dvě firmy ještě, firma Majnl Klatovy a pan Bláha, zámečnictví Křenice. To je tak všechno. Já vám děkuju za rozhovor. Přesně tak. To chce potlesk. Takže já bych teď opět poprosila kapelu Skalanka pod taktovkou Milana Valečka. Dohrála skupina Skalanka a já bych teď na fotbalové hřiště pozvala klatovské mažoretky a pár slov k ním povím. Klatovské mažoretky vystupují pod Městským kulturním střediskem v Klatovech pod vedením Dany Greenerové. Bohužel Dana Greenerová tady nemohla být, ale všechny vás pozdravuje, protože je s dalším týmem mažoretek na vystoupení v Havířově. Ale je tady její muž, který je zároveň manažerem, Pavel Greener, a ten mi prozradil, že mažoretky vznikly před 14 lety. Mají 150 členů a mají kategorie od 6 do 10 let, od 8 do 11 let, od 11 do 13 let a pak je kategorie takzvaná volná, od 14 do 18 let, a když jsem se zeptala pana Greenera, co se skrývá pod názvem volná, tak mi řekl, že by třeba klidně mohla vystupovat i nějaká 70letá babička, pokud by to zvládla s těma hůlkama a s těma třásněma.
jsem opomněl přivítat ještě dvě osoby. Projetant tady toho sportovního areálu pana inženýra Vlčka z Klatovzlu. A potom, dá se říct v uvozovkách, bankéře našeho, ředitele Komerční banky v Klatovech, pana inženýra Karla Husu.
takže bych přivítala mažoretky tady z blízkého Švihova. Švihovské mažoretky byly založeny v roce 86 při základní škole ve Švihově paní Tůmovou a paní Hořkou. Vystupovali především s dechovým orchestrem při základní škole a kromě tradičních přehlídek v Blatné, Rožmitále, Benešově se představili i v Německu, Rakousku a Itálii. Pravidelně se zúčastňují Švihovského hudebního léta. V současné době cvičí 3 skupiny a teď se vám představí ta prostřední skupina švihovských mažoretek, což je vlastně 4. a 5. třída.
splníš přání. Natoč svůj stařičký gramofon, zanech teď na chvilku štrikování. Řekni mně, jak se tančí Charleston, představ si báň, jak holky budou kulit oči, až jim zítra povím, jak se to tančí. Už to vidím, jak se kluci okolo mě točí, oje. Babičko, prosím tě, nech ten svět. Do Vánoc času dost, nač ten spol. Já ti ho upletu zítra metr. A co chceš, že budu večeřet a po sobě uklízet a ve všem tě poslechnu a hned to čestně Vánoc. Jen mě nauč, Charleston. Jak holky budou kulit oči, až jim zítra povím, jak se to tančí. Už to vidím, jak se kluci okolo mě točí, oje. Babičko, prosím tě, nech ten svět. Do Vánoc času dost, nač ten spol. Já ti ho upletu zítra metr. A co chceš, že budu večeřet a po sobě uklízet a ve všem tě poslechnu a hned to čestně váží. Jen mě nauč, Charleston. Jsem na takovém improvizované pódiu přivítala pana Kuncla, který je špičkovej, jak se to říká, výcvikář, teďko na mě říká, že je normální, no. Cvičí služební psy. Jsou to členové kynologického klubu Křeštic a Otěšic. Budou vám předvádět výcvik podle Národního zkušebního řádu České republiky a Mezinárodního zkušebního řádu. Takže nastupte po pořádku, pojďte se nám představit a pan Kuncel to bude komentovat. Tak, krásně nastupte. Fofrem, fofrem. Já jinak nebývám tak přísná, ale nutí nás to počasí, samozřejmě. Takže proběhneme se, nastoupíme si a který bude... A ten pejsek, jak se jmenuje, to už je jedno, ale předveďte nám to. Takže dělejte čelem zád, hodinu a můžete začít. Takže vám předvádí poslušnost podle zkoušky i po jedna, je to podle Mezinárodního zkušebního řádu. Ten pejsek sleduje svoboda perfektně u nohy. Náročná zkouška, samozřejmě. Plemenné německý boxer, jestli jste ho někdo nepoznali. Prostě musí perfektně chodit do nohy, v obraty, soustředěně musí pracovat, nesmí pracovat rozstupněně, jak vidíte, plus, hlava do kůze, pejsek úplně bez problémů zvládá. To potom bude 16 měsíců. A už ho připravuje se, to bude startovat na mistrovství republiky německých boxerů Otěšic. Poškození psa, takové zadržení vlastně toho figuranta. Můžete vidět, že pejsek prostě kousne bez velkých problémů. Zase musí dát jeden pohled pustit
a okamžitě střežit. Útěk teda, kdy pes leží, se tam bude reagovat okamžitě na útěk figuranta. Dojde k napadení a se toho provoda. Okamžitě zakousla, zastaví se, nevadí, oni tady proti lidi, perfektně střeží, dohlídává úplně bez problémů. Jak si vede vůbec Česká republika v tomto? Česká republika si vede, boxing si vede velice dobře. No, to bylo skvělý, úžasný. Já vám děkuju za rozhovor a za skvělý výklad. Samozřejmě tuto činnost se nedá dělat bez zázemí, který mám perfektní ve svým manželce. A bez lásky. No samozřejmě, která mi perfektně podporuje. No. Takže tak nějak asi to je vše. Pro pejsky, psovody, pana Koncla a figuranta. Tak... Udělej, vem jí okolo krku. Co má? Co tam má?
Petrák, Zvonislav, 11 Čižek Jirka, 12 tady rozhodčí, hlavní rozhodčí pán Zdeněk Požárek, na postranničáře Modráček, Václav. Rozhodčí. Zdeněk Hájek si zapomněl trenýrky, tak si pro ně jel. Takže ať to dopadne, řekla bych na držovatele, když jsme v Ježovech, takže šťastný utkání, ale já se jdu radši schovat, aby mi Klatovský nedali přes hubu. Jedeme!